Arsenal Sunderland. Je to 5. března, je to hodnota této ceny je 15 000 korun. Tom je zahrnuta lety. Do branku Olomouce střílí na čísle 11 Jan Schulmeister. 16 Andrej Brčák. Jo! To tak to chvíli vrátil do situace z 34. minuty. Ty míčů, které by u Martina Doležela skončily, nebo které by skapily, je velmi malé množství Schulmeisterova střela. Výborný centr na zadní tyč, kde čekal Tomáše Notka. Ještě tam byl v nebezpečné pozici, protože teď má obrovskou šanci Schulmeister. A nakonec to nekončí gólem. Přátelé, to všechno ještě není konec turnaje, protože za chvilku budeme svědky slavnostního vyhlášení nejlepšího, ať si předává cenu Internacionál Jiří Rosický a brankáři zástupce ředitele turnaje Jiří Křenek. Stávají vítězem 14. ročníku a vlastně poprvé vítězí tomto tradičním nejvyšším mestru Standa Sigmon. Děkuji. Věřte sem se záměrem zvítězit, to se povedlo, takže můžete být úplně spokojený. No tak určitě jsme rádi, že jsme vyhráli pro Sigmu nějaký pohár, nějakou trofej. Jsme rádi, že jsme si zase tady mohli poměřit síly s dobrými soupeři a že ti naši mladí hráči obstáli a že se vlastně vážně nikdo nezranil, to je taky pozitivní. Mladí hráči obstáli určitě hodně dobře, když jste vyhráli, ale taky se jim držilo herně. Je, tak určitě v tom druhém zápase, v prvním poločase jsme dobře kombinovali, dobře jsme bránili. Druhý poločas vlastně jak se prostřelo, tak ta hra byla už víc agresivnější. Spokojení jsme oba dva dny s výkony Doležala i Schulmeistera. A vlastně teďka momentálně v situaci, kdy máme lehce zraněný útočníky Schulteze, Hornoše, Hubníka, tak je to dobře, že ta konkurence je a že ti dva hráči se prosazují a třeba na jaře budeme mít tu vytouženou konkurenci v útočné fázi natolik silnou, že se budeme prosazovat i líp střelecky.